Lasicek je malé zvíře, ale nenechte se zmást jeho velikostí. Je to divoký lovecký stroj, schopný porazit kořist mnohem větší než on sám. Avšak ve volné přírodě se odvážnost někdy promění v neopatrnost. Dnes budeme svědky toho, co se stane, když tento malý ďábel vyzve skutečné krále domácnosti, kočky a psy. Připravte se na sílící bitvy, u nichž vám zaručuji, že nečekáte konečný výsledek. Obvykle jsou lasice odborníky na lov králíků, ale zde vidíme osudovou chybu v kalkulaci. Lasice se vrhá na králíka, který se ukáže být extrémně robustní a silný. Králík nepropadá panice, místo toho používá své mohutné zadní nohy, aby lasici opakovaně sesadil z těla. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Dochází k velmi rychlé výměně úderů, kde důvtip lasice nestačí proti síle králíka. Na konci klipu se králík podaří uniknout plnou rychlostí, zatímco lasice zůstává zmatená a musí s prázdným žaludkem ustoupit. Akce začíná lasicí, která si ulovila obrovskou krysu, téměř stejně velkou jako ona sama. Lasice útočí nepřetržitě a snaží se kousnout krysu do krku svou obvyklou taktikou. Nicméně krysa ukazuje neuvěřitelnou odolnost a sílu, které lasice neočekávala. Na obrazovce vidíme, jak se oba rvou na zemi v zoufalém zápase. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Ačkoliv lasice chvílemi dominuje, nakonec si uvědomí, že nemůže zasadit rozhodující úder. Vyčerpaná jde si utéct, nechávajíc krysu nepohnutou na zemi, živou ale vyčerpanou po přežití útoku predátora. Zde je akce tak rychlá, že pokud mžiknete, zmeškáte ji. Podle osoby, která video nahrála, se lasice snažila uniknout kočce, která ji sledovala na blízko. Ale podle toho, co vidíme na obrazovce, kočka ji rychle zachytila v tlamě a ačkoliv se lasice pokouší zápasit nohama a uniknout, je to marné. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. V úžasné scéně kočka téměř okamžitě ukončuje život lasice. Nebyl to žádný dlouhý boj ani únikové triky, byla to rychlá exekuce, která ukazuje, že v závodě reflexů má kočka vždy poslední slovo. Toto je nejdůležitější okamžik videa. Lasice se pokouší zaútočit na domácí kočku, snaží se využít své rychlosti k překvapení, ale kočka je ve své podstatě miniaturou tygra s elektrickými reflexy. Scéna je silná, vidíme lasici chycenou v kočičí tlamě, zmítající se a skučící, když se snaží kousnout kočku, aby ji pustila. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Kočka s děsivým klidem pevně drží lasici za krk. Nezáleží na tom, jak moc se malý nájezdník snaží. Kočka neustoupí, dokud lasice nebude úplně pod její kontrolou. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a dát like, abyste nepřišli o nejdopadnější souboje a střety ve světě zvířat. V tomto klipu vidíme velmi zajímavou dynamiku. Kočka pozoruje lasici, která se pokouší útočit rychle a nepravidelně. Pro nás to vypadá jako boj, ale pro kočku je lasice jen zajímavá hračka. Kočka jemně šťouchá lasici nohama a pohybuje ji sem a tam s neuvěřitelnou lehkostí. Lasice skáče a ukazuje zuby, ale kočka má plnou kontrolu, aniž by se rozčísla. Je to ukázka hierarchické nadvlády, kde agresivita lasice působí směšně v porovnání s trpělivostí kočky. Kdyby lasice udělala nebezpečný pohyb, kočka by ji okamžitě zneškodnila, ale zatím to není potřeba jí. Tato scéna nám ukazuje psychologickou stránku přírody. Lasice je uvězněná ve své vlastní noře, vysunuje jen hlavu. Venku jí tiše čeká kočka, zírá do díry bez hnutí. Lasice nervózně vychází a vstupuje zpět, vědoma si, že smrt je jen pár centimetrů daleko. Kočka je ve stavu maximálního soustředění, svaly napjaté, připravené k výskoku. Je to hra na čekání, kdy lasice ví, že pokud vyjde úplně ven, bude to její poslední den. Zde vidíme lasici, která zvládla srazit králíka zhruba 2krát většího než ona. Lov byl úspěšný, ale pravý problém nastává později. Lasice se snaží táhnout svou těžkou kořist. Video ukazuje, jak malé zvíře klopítá, otáčí se dokola a zoufale bojuje, aby pohnulo tělem králíka. 5 sekund bez zvuku pro lepší význam souboje. Nakonec frustrace a vyčerpání vítězí. Lasice opouští jídlo a odchází, dokazující, že někdy její ambice převyšují fyzické schopnosti. V tomto klipu vidíme, jak se lasice vplížila do zahrady, jistě hledajíc potravu, ale malý tvor netušil, že zahradu střeží kočka, která ihned šla lasici čelit. Lasice
lasice se pokusila vyzvat kočku několika útoky, které kočka snadno uhnula. Během střetu kočka odpovídala několika údery tlap, které byly samozřejmě mnohem silnější než útoky lasice. Po několika sekundách, kdy lasice jen oddalovala nevyhnutelné, kočka zaútočila naposledy a zajala jí v tlamě, téměř okamžitě neutralizujíc vetřelce. Toto je nejjasnější příklad, že některé bitvy je lepší se vyhnout. A pokud jste tvrdohlaví jako tato lasice, čeká vás těžký osud. Tady vidíme lasici, která ještě nedosáhla dospělé velikosti. Domácí kočka jí spatří a pravděpodobně ji zaměňuje za běžnou myš a tak na ní skočí. Protože je lasice mladá a malá, nemá sílu se bránit ani zkušenosti, aby unikla obratné kočce. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Kočka ji snadno chytí v tlamě a střet rychle končí. Je to připomínka, že ve volné přírodě není mládí a agresivita ochranou před zkušenějšími farmářskými predátory. V následujícím klipu přecházíme z obratnosti koček na surovou sílu psů. Pes chytil lasici a co vidíme je scéna naprosté síly. Pes drží lasici a silou jí třese ze strany na stranu s neuvěřitelnou energií. Slyšíme zoufalé výkřiky lasice. V tlamě psa působí tak malá a křehká jako polní myš. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Nemá žádnou příležitost k protiofenzivě. Pes v několika sekundách definitivně ukončuje hrozbu, dokazujíc, že proti psu lasice nemá šanci na vítězství. V jedné z nejpodivnějších scén vidíme lasici uprostřed moře útočící na obrovskou race. Navzdory obrovskému rozdílu velikosti a nepřátelskému prostředí ukazuje lasice neskutečnou agresivitu. Snaží se chytit ptáka za krk, ale race je příliš velká, než aby ji mohla porazit. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Nakonec lasice musí pustit a spadne do vody, uvědomujíc si, že oceán není místo pro její pevninské taktiky. Vidíme kočku, která drží lasici v tlamě téměř něžně, jako by to bylo trofej nebo nová hračka. Agresivita, kterou lasice projevovala při lovu králíků, úplně zmizela. Před kočkou není nic víc než bezbraná kořist ve hře, která už skončila. 3 sekundy bez zvuku pro lepší význam souboje. Obraz je silný, velký lovec, snížený na obyčejný objekt v čelistech šelmy. A nyní, když jste viděli tyto momenty, který střet vás nejvíc zasáhl? Nechte to v komentářích. Uvidíme, kolik z nás vybere to samé. A když už mluvíme o výběru, nejlepší rozhodnutí je podívat se na video, které máte na obrazovce, abyste si mohli dál užívat neuvěřitelné přírodní střety. Ale předtím nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a dát like, abyste nepřišli o tyto jedinečné chvíle zachycené na kameře.